19. akce v pořadí Do lesa s lesníkem se nachází na soukromém lesním majetku pana Lochmana u chaty Hubertka. Za mnou se nachází kreativní dílna v čele s panem inženýrem Maradou. Vzpomínáte na to? Jo! Vzpomínáte? Doma. Máte to doma? To máme doma. To dřevo nám dokáže tu teplotu moc hezky zadržet a nepouští dál. Dnešní akce Do lesa s lesníkem je zde pořádána již tradičně, tak jak je tradiční a kvalitní z hlediska lesnické pedagogiky, tak je vždycky velmi zdařila i s ohledem na počasí, které nám velmi přeje, a musíme poděkovat těm, kteří to skutečně řídí. To je, já nevím, liška. Teď se nacházíme na stanovišti zalesňování, kdy se těm žáčkům snažíme vysvětlit, co je vlastně na začátku růstu stromu v lese, že není les nekončí tím, že se vykácí, není to ani cílem lesníka, aby se les vykácel, ale to, aby zase po tom vykácení se obnovil a zalesnil dřevinou, kterou on zrovna potřebuje, ten dotyčný lesník. Já jsem jednoznačně ráda, že se této akce můžeme zúčastnit a je to výborná akce i k tomu, že si můžeme prakticky třeba zopakovat to, co jsme se naučili teoreticky, jak třeba v prvouce u menších dětí, tak třeba i v přírodovědě u těch větších. Se snažíme dětem ukázat, jak to v lese, jak vlastně v lese funguje těžba, co dělá lesník, že používá k těžbě těžaře, dřevorubce. Vlomy měření těch stromů a tohle stanoviště taky s těma vábničkama. Mě nejvíc zaujalo asi to, jak jsme měli poznávat zvířata. Mě zaujalo, jak jsme jako poznávali ty stromy. Mě zaujala ty srsti, těch zvířat. Já jsem viděla vlastně tady ty výukové programy nebo tady tyto akce na videu, takže jsem byla moc ráda, že jsem se mohla dneska podívat vlastně, jak to probíhá ve skutečnosti. Myslím si, že se vám to určitě líbilo, mně se to teda líbilo moc a lituji toho, že když já jsem byla ve vašem věku, že jsme se s ničím takovým nikdy nepotkali.